Jo, takže souhlasíte s tím. 1, 2, 3, 4, 5, každých 40 korun. Šipku pořádnou. Ne, no to skočím, klasika, vole. Ale flopa a pak se bude normálně, na prsa. normálně tam skočím, vole, prostě, no. Jo? Jo. Už to natáčíš? Jo, prdel, já to nedělám. Určitě myslíš jako předtím... Takže flopa a pak prsa. Flopa a pak prsa. Já nebudu to flopa, abych si vyrazil, abych si zlomil vás. Tak dělej. No tam hodím, vole, tam dám... Nebo se rozběhni šipku, Já vole. dám loket, vole, tomu bahnu. Tak dělej, dělej. Já bych nerad opakoval. Vlastní lidé. Teď musím hodit zvejkačku, že to... Krávo. Motor mám trošku. Já jsem fanoušek, já jenom pozoruju. Ty píčo, dělej to. Tak to už by stačilo, ne, vole, takže 2 kila už. Jsem bohatý, jsem boháč. Počkej, ještě nějakou trávu na hlavu. Ještě salto jako trmelec, vole. A kolik udělám kotrmelec, vole. Tak dělej. Ne, to na vlas. Doma už mám vlasy stejně odbáhnat, co? Do píči, Tak dělej. Tady máte šampon? Jo, hoď flopa. Vole, švejkačka s kamerama mi moc nechutná, vole. Ty vole. To mě posel, ty král. Ale vy jste tady s tím vyhejpli teda s tím, ale to je super, to je strašný. To voní, vole. To je dobrý na kůži, na kozičky. Ty krávo. Už ne, proboha. Na to máš v hubě, vole. Počkej, co mám dělat, to už není... Už flopa ne, vole, bych si zlomil záda, vole. Kotouletma možná tak, vole. Jo, kotouletma, pojď. Vole. Ale to bude navíc. Tady každý 20 navíc, ale vole. Jo, dobře. Jo? Každý, ale. Takže 1, 2, 3, 4, 5, takže kilo navíc, vole.